připravili, budeme pracovat, všichni směrem a vyniká, že to je to, jak je. A rozhodčí bude pan Miroslav Kuris. Já jsem se rád, že vás tady počet zvíjí. Je to jedinčný zážitek, že jsem se tady zaštěvoval. Já jsem se zvědám, že je 12 kategorií, 12 medailí, zlatých medailistů. Já popřeju hodně štěstí, krásných bojů a jsem opravdu rád, že sport všem, který děláme to, čím máme rádi, má tak výhodu, pokud by jsme se zopravili a zašermovat, říkám, na světové úrovni, na úrovni místnosti světa, tak i olympijský ne, takže díky moc, že všichni pomáhají, všichni mají rád na sport a budeme to posunout zase dál a hodně úspěchů. Díky. Tak, ale já to bych začít. Připraveni, před. Příprava, tok, zprava, tuš. Připraveni, před. Do přípravy, útok, zprava, tuš. Nastřed. Připraveni, před. Hal, tok, zprava, pase, tuš, tok, tuš. Připraveni, před. Současná, nastřed. Připraveni, před. Příprava, protiútok, tuš. Připraveni, před. Hop, tuš.
připravený před. Tak je na trupě a riposta zasahuje. Připravený před. Out, tak je na trupě a riposta zasahuje. Nástřed. Připravený před. Tak znova. Připravený před. Současná akce na střed. Připravený před. A do přípravy nedochází proti útok. Ano. Připravený před. A příprava proti útok. Připravený před. A útok je ze strany pravé, dochází na koš, proti útok. Připravený před. A útok na trupě, útok na. Jedna minuta pauzy. Máme tady naše štávku, kteří jsou najistní diváky, kteří jsou všechny zložitavé, kromě toho, že jsme dva, tři, čtyři, zbraně konvenční, to znamená, že tam pravidla, protože zároveň má právo uznaného zásahu, jednotlivé formy, je to tak, že která strana zahájí to, to znamená, která se vydá dopředu, má v případě, že to vysvětlí zasáhne, to znamená, že si se svěřené, že jsme si to právě utvořili. Sledujte mi se rozhodčího, já nám ukáže, že to zpravá, ne, to začal zpravo, přišel na kryt, a hodnou zpravo, jsme viděli se jít nás. A nebo útok začal zlevo, a tam nebude žádný kryt, a je zase zpravo. Tak to to znamená, ano? Takže když to pověká, že tak útok začal zlevo, dá se zpravo, nebo nebude. A takhle vidíme, že začal společné akce, ukáže nám, že je společná akce, a akce je společná, dá se jen žádný. Tak, pojďme dál. Připravený před. To zleva nedochází. Proti útok na nás. Připravený před. Halt. Připravený před. Připravený před. Připravený před. Současná akce. Připravený před. Současná akce. Připravený před. Připravený před. Současná akce. Připravený před. Připravený před. Pod pouze zprava je na střech. Připravený před. Hal, tok zprava nedochází. Proti útok ano. Pod,
připraveni. Před. Připravený vpřed. Příprava, protiútok zleva. Připravený vpřed. Příprava zleva, protiútok zprava. Nastřed. Připravený vpřed. Současná akce, nastřed. Připravený, před. Nastřed. Připravený, před. Hezky. Příprava zprava, proti útok zleva, do konce. Připravený, před. Připravený, před. Příprava ze strany levé, útok. První věcí je první. Natálem zraněním a hlavním.